Já jsem, kde to jsem? Je to basically na Unixu, že jo? macOS je postavený na Unixu. Pohodě lidi, houpajte. Dobré ráno, vlastně. Good morning people. Právě je. Jedeme na Majales tancovat do Prahy. A teď je 6 ráno. A 6:43, je to vidět? Ono je vidět. Teď je 6 ráno a my se vyrážíme tady na cestu. That's it, jako To bylo 4 pivový, sada! Takže jsem si ráno žehlila vlasy, nebo jenom přežehlovala, protože jsem tam měla taky přeležený a všechno. Totiž zase usla, usla jsem, nevím, třeba ve 12:45. A jakže se to jmenuje Anička? A tak, ale součástí toho je redba. Jdeme na zastávku, tam nás vyzvednou holky, potom jedeme do Pardubic na Nádro a jedeme z Pardubic vlakem do Prahy. Jedeme na Majales, by the way. A no, to je všechno asi. Už jde? Oh shit, here we go again. Tohle zmizí, tohle taky, že jo. Jsem dal hrnky, jsem dal sklenice, tamhle jsem dal ty misky, tady jsem dal žíce a příbory. Are you sure about that? Adame, jedeme k tobě domů. Úplně mi kde bydlí. Kdyby byl skibidi, co je kajsenat. Aha, právě jsme v Kolíně. Anička se tady dělá make-up. Jako to bude vlog, který vydáme. Jo. Když to někdo se střídá, třeba zase Adam. Teďka je Adam s Tondou ještě na chatě, doufám, že jste to nerozbili. Takže čau, dneska jedu sám na Majales a Adam zůstává tady. Naštval mě. Adame, tohle je pro tebe. Mám tady připravený jeden citát. Pravého kamaráda poznáš, až když dojde sýr. Jakože guap, jako čís, jako peníze. Chechtáky, bankovky, mince. Eura, koruny, libra, dolary. Rubly, jeny, tajvanské peníze. Indické peníze, to nejsou dirhamy. Dirhamy, Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Víte, co je oblíbená jakoby destinace na dovolenou pro člověka, co jezdí na Majales? Nevím. Však si neuměl ani dojít pro správný dřevo, vole. Mercedes je zadne sedadlo, vedia, že som najviac hot. Košice, Praha a Šala, na hybný spieva vlog. Eniky, beniky, kliky, berakle plačú mamine. Eniky, beniky, kliky, Ahoj lidi, jsme v Praze, je tady Blaze. A čekáme tady na autobus 136 a jedeme s ním na Letnou. A jdeme na Red Bull Dance Style. Doufám, že to tam počítáš, vole. V tom střihu. Další. Říkala. Je talent Tadeka. Dělo. No, už jsme dorazili do Prahy, letěli, jdeme na Majales. Já se těším, a všude se říká úplně to samý. Takže se těším, že jdeme znova.
Ježiš, ty jsi štěpná, Ani. Tak ten. Pásek. Máme pásek. Takhle. Tady, do piče mě nejde, já to ukázat ten stav. Nazdar lidi, takže teď se tady vybalujeme na servučku. Nemáme opalovací krém, takže se zase musíme koupit. Niky si tady dělá svůj hairstyle. Já tady držím. Ona drží a jakoby čekáme, až si budeme moct dát někam věci a tak. Život je hezký, chudík, Radegast. Ahoj, takže prosím pěkně třeba za... Jak dlouho? Matika, počkej. Zásek, zásek. Hodina 40 tancujeme, potom budeme na sáru Rikas. Já se do první řady vám říkám. A počkej, já vám ukážu ty lidi, jak Anička se projde do první řady. Tam Anička jde do první řady. Přijedou Kusy, přijede Adam, Tonda. Ahoj, tady Vazer, holky jsou na Majálese v Praze a jakože my nemáme lístky. Napsal nám jako čau, máme lístky, tak my říkáme. A potom pojedeme domů, tak přijedou snad je pustěj, protože máme lístky navíc, ale nevíme, jestli jsou načtený nebo ne, takže to bude překvapím pro ně, když tam budou třeba do Letňán, koupit si jídlo, anebo budou za bránkou. Jdu poslat lístky. Musíte natočit jako... Tak, ahoj lidi. Jsme byli. Já už mám hlad, seru na zase ruka. Samka jenom 3. My jsme si dali po většinu jako bagetelku. Já si dala, tady mám 3 cheddarový něco, uděláme taste, v životě jsem to neměla, chtěla jsem to ochutnat. A dala jsem si obě Cezar bagetu a z mekáče jsem si objednala MC Frizz. Něco takového. Sakura po píči. Pak je to dobrý. Na to, že mi nekonej bublinkatý pití tolik a vždycky všechno vybublinkávám, tohle dokážu vypít i s bublinkama. Já jsem dneska konzervativní, mám tu ice tea a mám tu Cezar salát. Ale vypadá hodně dobře. Hodně, nabitý. Já mám kouzero, která chutná jako sračky. Nice. Nejsou v ní bublinky a burgír. Kurva, nemůžu to natáčet. Burgír. A ty, Filo? No. Brambory. Okay. A ještě taste? Jo, Jo, já mám hranolky nuggetky. Originální. No tak pojď. Taste test. Ten cheddar, nic není. Mid. Ale je to dobré. Jsem nebyl umělec a nikdy nebudu umělec. Sundám to hnedka, co to nejdřív bude. Já se cítím fakt jak na té koučele, kámo, jak tam mají několik těch, vole. To nebude použitelný záběr. Ty máš ten můj? Tady. Já se zase lesnu jak vole prdel. Trošku hudba, trošku... Je to hezký záměr, to je Adi Placipov. No a 5. Yes! Do bloku. Jsme zandali lidi. Děkujeme. A ten prdel. Kámo. 3, 2. První maj, posun. 3. Holky jsou úplně spálený. Lidi ukaž záda. Tady je vidět, kdo měl bundu jenom na jedné straně a na jedno rameno. Jo, DJ, právě jsme jakoby se třeba dotancovali a teď tady vydáváme někam random nakonec. A víte, kde jsme? Na Majálese. A kde jsme tancovali? Red Bull Dance Your Style. Za sebou párkrát jsem to posrala, ale publikum dead Trošku špatný.
Je to tady celkem prdel. Hej! Já vím. Jak se máš? Dobře. Já taky. Fajn. A co Red Bull? Dobrý. Tak fajn. Tak jo. Sadu. Upgrade znova. Já nevím, proč držím takhle to ruku. Pohodě. Takže je tady prostě jo, Anička může. Každopádně dneska jsme už tancovali. Já, Anička, Linky, Áďa a Filipa. Tancovali jsme na Big Brother Money remix. Já nic nedělám. Já to mám jenom jako, aby mě bylo slyšet. Niko! Kura! Au. Au. Takže tak. Let's go. Yeah, utíkej, Daviku, utíkej! Ahoj! No takže... Adam, hej! Vítejte u vlogu Tak to už se do vlogu. Ahoj! Jaký máš fit tento? Flipa, kouty, Abercrombie, moje taštička. Je moje, by the way! Je celou. Jaký máš fit check, Filipe? Já mám fit, kde jste mě nikdy neviděli. Jsou mé nový futuristický se prostě jsem shit. Mám mikinu od Gucci, kalhoty mám, jsem furt stejný. Jaký máš fit check, Lindo? Jaký máš fit check, Lindo? Sekáče, boty, šok, kalhoty Adidas, mi maminka koupila, tohle je tohle je vintage, babička a pančina. Jaký máš fit check, Lindo? What did he say? Jaký máš fit check, Áďo? No, takže začneme. Boty, Nike, jo. Tady košile, tátová. Tady tričko od babičky, babička zabila. Taška z sekáče. Kalhoty nevím. To nemůžu říkat, Jaký máš fit check, Aničko? Jaký máš fit check, Aničko? Mami! Feel my love! Na sebe skříni. Tohle story time, koupila jsem si, nebo Moc to není zajímavý. Už nemluv. Už laskavě nemluv. Je to žena šťastná, život šťastný. Zajímavý. Tak to dělá Brian Lee. Dát na jeho svůj názor. A názor Jaký máš fit check, Nikčo? tak samozřejmě ten bude vítězi a ten postupuje dál. Máme dneska Patrik Věznice. Před samotným finále, protože jsme dostali moc do konce. Taška, tu mám po někom stejně. A ne, špinavá. Potom brejle, A ne, špinavá ta taška. Brýle jsou taky špinavý, what the fuck. Hrozný, co si to myslíš? Jako Patrik Věznice a outfit fakt topovka, jo. Berška. Ale některý ty nedostatky bych jako nahradil, no. A ponožky mám od kabelku. Also, podívejte se na Mohla by se víc oblíknout, no, nebudu hát jako lidi. Je docela jako nahá, taková polonahá. Hrozný, se tady předvádí. celkem nemá zasviněný tady odsaď. No, je to na celkem kameru, zasviněný tady odsaď, vole. Ta je na nás tady. Souhlasím. Já jsem něco zajímavého. Mami, já bych chtěla Adama doma. Však máme Adama doma. Dneska jsme doma, já jsem v Praze. Mami, já bych chtěla Petra doma. Střecha, plamenek, hoří, Petra doma.
Kde je moje kytka? Came in a boxing glove, got my second one for some weed and peas. White light, tell me the reason, please. That ain't gonna impress me, cause real recognize, real recognize, real recognize, real recognize, real. I'm so real, they recognize me in Widgemore Hill, Primrose Hill, Brixton Hill. You're not a bad boy and I'm a down that hill, but the shower man recognize me, cause real recognize, real recognize, real recognize, real recognize, real. I'm so real, they recognize me on wave and track, they recognize me on grime and drill. Ahoj, jsme na Red Bull Dancer Style. Shoutout všem tanečníkům. Tu máme věci, tady jsou, tady jsme seděli, tam máme papánice, což jsme moc rádi. Já si úplně tady jakoby, oni mě nebudou řešit. Jenom bych chtěla říct, že takhle to vypadá venku, which is fucking insane. There's so many things. Hodně blízko podle mě. No každopádně, tady jsme ubytovaný, nesmíme teda tady, jakoby, ale máme tu věci, jídlo, pohodka, Red Bulli zade. 83. Dobrý. No takže teďka tady Feli necháme, abych to nebyla tady. A oni jsou venku. Necháme je tam stát na slunci. Kde to jsem? Já jsem někde v interview. Mám se skvěle, jsem tady donucená být. Nějaké otázky prý tady na mě budou. Ne, to je trapný, kámo. Tam nemůžu být. Pokračování vlogu, už jsme líbli Majales lidi do prdele. Jako to záleží. Když tak budeme prostě kempit na nádraží jak bezjáci, ne? Praha obnáší opravdu skvělí lidi, úžasný individua. A mě. No hate, ale you know. Já jsem Pražák, to se Praha žije. Vtip a na konci řekneš Jabarabaru. Praha žije. Jabadabadu. Kam jdeme, vole? Lidi, to je úplně डंगलिया डंगलिया जी हाँ डंगलिया डंगलिया जी हाँ No to jsem měl dneska, už je to